Dobrý den, duchové internetu. Nevím, jestli mě slyšíte, ale to jedno. Vítám vás u Stalé republiky. A dneska vám tu ukážu to kravino. Teď jsem spadl jak na postý DGS. Máte tu, je to prostě takové klasické RPGčko. MMO samozřejmě. Ve stylu, no úplně ne ve stylu Bobka, ale dalo by se říct, že ano. Máte tu Invertas, který mě to zkusí vždycky deprimuje obsaz, ale máte tu poté, musíte si taky vybrat, co budete. Já jsem každopádně zedajský rytíř a můžete si, jestli budete bojovat jako Zedaj Sith nebo nějaký Ugamen. Máme už trochu kraveny duchové internetu. Každopádně, já jsem teďka světil na nějakou planetu, máte tu takto mapu galaxie a máte tu vlastně mnoho míst. Momentálně duchové internetu mám úkol jít někam do nějaké továrny nebo co. A hledám nějakého sita, který má naprosto technické jméno. Takže musíme se dostat tamhle duchové internetu. To bude moc na trochu zajímavé. Bo tady vlastně hodně jako různých existencí. Můžu vám ukázat, jak vypadá boj. Ten je na způsob, že musíte furt něco mackat. Není to vovku, že vlastně postava automaticky bouchá do nepřítele. A jestli tu máte svoje kolegy, které si můžete zavolat a oni vám budou pomáhat. Dobrá, teď si ukazujeme nějaký souboj, jak vypadá tady, rozsekáme tady tyto pány. Dobře, mám to svůj vysoký level na tohle místo. A teď tedy jdeme duchové internetu, pokusíme si nějak vyhýbat tímto degesům, nebo si mi nechce je tu chuť mlátit. Já obávám se, že to úplně nepůjde. Dobrá, nebo to si jana zajímavé. Tak tedy jdeme duchové internetu. Máte tu pak nějaké gildy, které nějak můžou kontrolovat ty planety, bo jak, nevím, pojď nechápu, jak to funguje zatím a nemůžu ani zatím nějak jít někam, nebo teď mi si jde. Každopádně duchové internetu máme jít tedy asi... Ne, duchové internetu, musíme si jít na to kam jít. Takže duchové internetu mapat to, že je to svůj mentálně zaostalá, nebo nemůžete nějak zoomovat nebo hýbat na ní, takže je to tu blbé. Tenhle novou zemi útosu jsem si děkuji, zajímavé. On má level 2. Tak ten moc to nebude stát. Duchové internetu úplně ale nechápu, proč jako nedám instakill. Jestli tomu když to lízový mes. Dobra, tak jdeme tedy duchové internetu do vás. Hup. Duchové internetu trošku jako... Hup, sakra. Co je tady? Asi nic. Asi jsem měl použít rychlé sestování. Ba, teďka jsem ty vole... Duchový internetu, dokážu tady toto... Dobře. Duchový internet mám pocit, že to je úplně neseskosím, to není bohužel vovko. Ba, duchový internetu... Jak se dostaneme tam, kam posebujeme? Nevím, jak se tam dostat duchové internetu, bude to jako zajímavé. Asi bych tu dal si, než najdu cestu. Kdy jsi možná, nebo je nutný si, nebo možná tudy by to mohlo jít. Tudy by to teoreticky mohlo... Batek bude nejspíš se si dnes tam najdu cestu. Dobrá, duchové internetu, takže už jsme skoro tam a tady je nějaký pojebaný sloťák, který má 10. levu, zajímavé. Tak ho rozsvákáme velmi
tak to bylo rychlejší, než jsem se ptal duchové internetu. Dva, takže my bychom nějak tudy a my bychom tam dojít. Tak jdeme duchové internetu. Už tam za chvilku budeme. Tady, what the fuck? Ty duchové internetu, what the fuck? Dobře, teď zdemolujeme tohoto sloťáka a jdeme dál. Jdeme dál duchové internetu a... Hup, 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 hup. A mimochodem máte tu i svoji loď a tu musíte nějak modifikovat. Zatím nevím jak, ale určitě to nějak půjde. Tady je nějaká... ochranka, dobře, teď tu zdemolujeme. Dobře, tady ta ochranka Sithského imperia je trošku nesnesitelná duchové internetu a já ho zjím, what the fuck? Muziky je moje, nech se umístit normálně. No, to bylo. Dobře, zajímavé tady nějaké ohnivé koule. A můžete tu i nějak modifikovat ten světelný mez a tak a já jsem se nesmím, že mám modrý ten světelný mez, teda zruky jsem měl modrý a zruky jsem tu nevětelně zruky, to je trošku divné, duchové internetu, jde to je. Teď zbavíme se tohoto, to zase chvíla tisíci let se zbavit tady tohoto Terminatora. Tady mám pocit, že tady jsou matifiky lékárnické a teď musím použít. Ano. Tak lobůtek mě lésí. Dobře, duchový internet, dobře. Říkat, mám tu ten světelný mes. Dobře, teď to zkusím modifikovat. Nechápu postavit ten jako... Dva duchové internetu, teď jsem si tu dal ten krystal, takže to asi teďka bude ten mes teda... Nevím, úplně nechápu, jak to funguje přesně. Pochopil jsem, že asi musím mít nějaký perk. Nebo nějakou schopnost, protože nechápu, jak to funguje. Tady tu můžu jít tohoto palťáka jak modifikovat. Ale momentálně tady nemůžu s tím jako nic úplně nějak dělat. Teď si to duchové internetu teďka nebudeme zesit. Jo, tady je loď a modifikace té lodi a tak, dobře. Dobře, duchové internetu budeme pokrasovat dalas. A musíme se dostat tam do té továrnicky, kiki. Tady naskosíme na tohoto Digese. Oni mají nějaké tapné kamenné mese, bo tady ty vole druhý mají jako zastavit osy. Když máme hezký modrý mes. Tento pán se trošku smazí na duchové internetu. Hup, hup, sek, tak vyzeseno na duchové internetu. Teď jdeme do té továrnicky teda. Doba duchové internetu, co tu na nás bude stíhat? Doba, co tady, to je nějaký výtah zejmě. Dobře, zajímavé. Teď jdeme teda z dolů duchové internetu. Pak tu máte nějaký svůj sýběh, nebo to je, ale to je fakt jako dost takové. To moc na potom, jak víš, ukážu ty tabulky tady a tak a vat. Zajímavé. Můj robot jako je velmi zajímavý. A trošku je tu teďka poplach duchové internetu, to je asi blbý, bych řekl. Dobře, sekáme, vyzeseno duchové internetu, pokud moc zvu, nebo jsem moc potichu, tak se omlouvám, a jak si
mi funguje momentálně pořád jen jedno ucho, takže úplně nevím jako, co se týká hlasitosti mé. Řekl bych, že mluvím jako celkem pohodě a měl by to taky jde. Oh! Chtěl se duchové internetu, tady to musíme trošku posekat. Ten robot je takový blbý, já mám ještě nějakou zedájku, která se nemůže jít, ale jak si na tu misi myslím, že musím jít to droida. Když se tak duchové internetu, tak to posekáme. Tak jdeme dál z duchové internetu. To pány necháme tak, jak jsou dobře zajímavé. Tak tady to bude možná trošku kopikované, nebo spíš zdouhavé, nebo já mám trošku vysoký levu, takže třeba duchové internetu, tak dobře to bylo zajímavé. Dobře duchové internetu, jestli to tu něco, mám tu manu, nebo co je. Se, tak sek mastí ten bebestek. Tak. Musíme jít dál duchové internetu. To byla duchové internetu. Kam se mám dostat asi? Musím se dostat asi k tomuto. O, oh, to je nějaký boss, tady ten týpek. Dobře, teď tohoto týpka bude to kopikované sejmout, ale nebude to nic nějak moc obtížného. Já nemám náhodou potřebení takovou... Ne. Tak tento pán už za chvilku bude dole. Teď tento pán už za chvíli bude... za chvíli bude dole. Tak. A teď si s ním popovídáme a když se mluvíte, tak to máte na způsob mass efektu. Prostě máte každý dialog tady nadabovaný je, i vaše postava mluví a můžete si tam vybírat různé možnosti. A máte tam, jestli se zachováte jako Sid nebo Zedaj. What's that droid doing? Get away from there! Batek si dělá nějakou z... Dobře... Dobře asi dělá nějakou věc, tu smutí, ty vole. Stáhni to všechno. We need to know what this desolator weapon can do. You won't live long enough to tell anyone. Kamu ty buď. Vás. Dobře. Pel, nevím, zda by to bylo zedajsky úplně, ale dobře. Přesně to macka, this what the fuck. Kámo, teď to stáhni všechno od té jeho vězdě smíti, ty vole. To bych si kusil, moc nebude to kopikované duchové internetu. Dobra, duchové internetu, já se teď vrátím zpátky do svojí lodi nejspíš a tam se zastoj... duchové internetu, takže si ukážeme rychlé sestování za pomocí speederu.
vždycky máte takového toho robota a ve každé lokaci jako na mapě nebo na té sásky planety, tak tam máte tyhle místa a tam vás vždycky ten robot zaveze do jakého jiného tohle místa. Dobře. What the fuck? Dobře, tak jsme tady duchové internetu, takže... Tak půjdeme teda... What the fuck? Dobře? Tak jdeme duchové internetu teda... Kam za... Jo, zatím ale tlupkem znovu. S tímto agentem. Back already. That was quick. T7 downloaded some of Angrel's communication logs, but the rest were destroyed. Some intel is better than none. At least the Empire has one less hidey hole. I'll put together a team, see if we can secure that island for our side. You should report to General Varsuthra. Be seeing you. Dobra, takže jsme dokonce ten úkol zimě. Ty duchové internetu máme... Vím, každopádně, to je konec tohoto videa a možná bude jistě další díl nebo samostatná série z tohoto. Pozatím je službu školení se Tanvaj a já jdu teďka se podívat, co tu má tento obchodík. Jsou to samé blbosti, že zatím...